Jiří Skřivan si možná trochu zlepšil náladu po mistrovství tady v Olomouci při základní části, že dokončil bez chyby. Tak já tu náladu měl dobrou i na tom mistrovství, ale tenhle parkour měl právě nastat na tom mistrovství. Jaký byl základní parkour? Samozřejmě úspěšný, ale vypadalo to, že byl náročnější pro některé jezdce, kteří se nedostali do elitní desítky. Marek Klus, Jiří Hruška. Tak jak Aleš říkal, byl to technicky náročný parkour, muselo se tam jezdecky rozhodnout, jestli pojedu dopředu, zpátky, byl upraven čas po třech jezdcích, byl zkrácen časový limit, takže to byla vlastně další překážka v kurzu. Já myslím, že to dopadlo tak, jak jsem v zásadě předpokládal, a to finále ještě rozhodne vlastně, kdo zvítězí, a myslím si, po tom, co jsem viděl teď ten kurz, že opravdu půjde někdo čistě dvě kola, ale že jich mnoho nebude. Flying Star, skvělé základní kolo, teď tedy ten finálový parkour zkrácený, ale hodně obtížný. S jakými ambicemi, Jiří Skřivan? Tak já bych chtěl v podstatě ještě v klidu dokončit i druhé kolo, přece jenom Flying Star je trošku ariozní kůň, který získává zatím zkušenosti, nechci nijak rozladit a rád bych samozřejmě dal nulu, ale nebudu asi nijak zvlášť nahánět čas. Držíme palce. Děkuji moc. Super, díky.